Takže ahoj, já vás vítám u dalšího mého vlogu. Toto nebude vlastně takový vlog, ale bude to spíš poděkování. Bude to poděkování všem záchranářům, všem doktorům a všem prostě, co pomáhají lidem, co jsou v té ve veřejné sféře. Například doktoři, dobrovolní vojáci, pak to jsou dobrovolní hasiči, záchranáři a mohl bych toho jmenovat ještě více. Takže tímto videem bych se vám chtěl všem hodně moc poděkovat za to, že vždycky jste tam, kde máte být a prostě, že nám pomáháte. A taky bych chtěl vzkázat lidem, kteří prostě to nepochopí a si to ani chápat nechtějí, protože třeba jim dělají na schvály. Mohl bych jmenovat třeba když je zásah hasičů, tak tam mají auto, jo, je to úplná blbost, prostě nedělejte to, neblokujte, jde prostě o život, nedělejte to prostě to samý, třeba záchranka, když jede, tak prostě dejte jí přednost, protože tam jde o každou sekundu, takže určitě nedělejte si z toho srandu, protože to opravdu sranda není a mohli byste být na tom místě vy, tý záchrance třeba, nebo by vám mohl hořet barák a nějaký blbec, řeknu, blbec, že by prostě blokoval hasiče nebo tak nějak. Takže určitě to nedělejte, nemá to cenu a tímto bych chtěl taky varovat ty, co volají na nějaký tady ty čísla, třeba na ty policajty nebo na hasiče, prostě co si z toho dělají srandu, nedělejte si z toho srandu, protože můžete blokovat linku a tu linku třeba někdo potřebuje, jo. Takže určitě si z toho nedělejte srandu a určitě teda děkujeme vám za všecko, co pro nás děláte, co děláte pro naší vás, co děláte každodenním dnem, jo, dnem a nocí bych to mohl vlastně říct. Děkujeme za všecko, co prostě pro nás děláte, protože je to hodně důležitý a my si to vážíme, takže díky moc.